Hezký den, vážení přátelé. Co je nejdůležitější k úspěchu? 12 principů k úspěchu Napoleona Hilla. Zrovna tento týden jsem dostal od svého coaching klienta otázku. Co je nejdůležitější k úspěchu? Je to vytrvalost? Je to touha? Co ještě? Přiznám se, že jsem o tom na chvíli musel přemýšlet, protože většina věcí, které jsou pro úspěch nezbytné, jsou známé, ale otázka, co je nejdůležitější, je trochu jiná. Jde jaksi více k jádru problému, k jádru pudla, jde více k věci. A musím se přiznat, že na ní nemám 100% odpověď. Pravděpodobně ani jedna odpověď neexistuje. A pokud ano, tak mějte vědět do komentářů níže pod tímto videem. Věřím tomu, že pro každého člověka se to bude malinko lišit v závislosti na jeho talentech. Zároveň pro každého člověka bude hrát roli více faktorů, které ho dovedou k úspěchu. Tady je to, co jsem danému člověku odpověděl. Dobrá otázka. Nevím, co je nejdůležitější. Hraje roli více faktorů. Určitě je důležité věřit, že to zvládnu, myslet správným způsobem, to je asi nejtěžší. Disciplina také je důležitá. Ochota překonávat strach, pochyby, nepohody, je toho více. Když budete v kontaktu se svým mentorem při aktivitě, kterou budete dělat a řeknete mu, s čím se potýkáte, tak vám bude schopen říci na zlepšení, čeho se máte v danou chvíli zaměřit. Věřím tomu, že je to nejlepší možná odpověď, jakou jsem mu mohl dát. Ono by bylo jednoduché, kdyby vás jedna věc přivedla k úspěchu, kdybyste se té jedné věci měli držet a dělat jí a postupem času byste se dostali k úspěchu. Z mé zkušenosti však jedná o více věci a zároveň se v průběhu času mohou měnit. Dejme si příklady toho, co mám na mysli. Někdo má třeba přirozeně skvělou sebedisciplínu a nemusí na tom až tolik pracovat. Potřebuje mít jen správný důvod, proč má něco dělat. Většinou se jedná o nějaký výsledek nebo něco, co je pro nás hodnotné, sen, cíl, ambice. A pak už prostě jen vykonává denní rutinu, díky které požadovaného výsledku dosáhne. Na druhou stranu takovému člověku může například chybět správné nastavení mysli a víra. Takže je sice disciplinovaný v aktivitě, kterou potřebuje vykonávat pro dosažení výsledku, po němž touží, ale není až tak disciplinovaný v tom, že si hlídá to, o čem celý den přemýšlí. Často myslí negativně, pochybuje a tím pokulhává jeho víra a proto ani výsledky nejsou zdaleka takové, jaké by měl, kdyby jeho myšlení a konání bylo v souladu. Protože samotná disciplína sice dokáže hodně, ale vaše vlastní pochyby a strach vám budou zbytečně házet klacky pod nohy na vaší cestě k vytyčenému cíli. Lze však jednoduše odpovědět na otázku, co je nejdůležitější pro úspěch právě teď a právě ve tvé situaci. Protože to nám velmi zužuje situaci a čas a tak odpověď může být mnohem konkrétnější. A už je to něco, na co vám velmi dobře odpoví dobrý mentor či coach. Když svému coachi nebo mentorovi řeknete nebo popíšete situaci, se kterou se potýkáte, tak bude schopen identifikovat, co potřebujete udělat, abyste změnili to, co dostáváte na výstupu. Jestliže si tedy chcete zjednodušit život a hledáte někoho, kdo vás povede na cestě k vašemu úspěchu a bude vám dávat rady, pak doporučuji, abyste si svého kouče nebo mentora našli. Můžete to udělat i přes tento web zde. Nejdůležitější principy úspěchu dle myšlení bohatství. Když jsme u toho úspěchu, pojďme si zhrnout nejdůležitější principy z knihy Myšlení bohatství od Napoleona Hilla, které vám k úspěchu rozhodně pomohou. Následující sumář je jen seznam věcí, ale nedává odpověď na otázku, jak to udělat. K tomu doporučuji si přečíst celou knihu, vidět film, nebo si prostě sednout se svým koučem či mentorem. Jestliže vás 12 principů k úspěchu zajímá hlouběji, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.